těhotenství člověku ubírá hodně sil. Promiň mi to, maminečko. A co? Nechovala jsem se hezky, když jsem se dozvěděla, že jsi těhotná. Ale přemýšlela jsem o tom a mám z toho velkou radost. Z toho, že jsi těhotná, že budeš mít miminko a že já budu mít sourozence. Vážně? Vážně. Opravdu? Nezdá se mi to jenom. Nezdá se ti to, mami, je to pravda. Dceruško moje, mám takovou radost. Miláčku můj, budeš mít bratřička nebo sestřičku. Holčičko, zlato moje. Co je? To je jen maska. Myslel jsem si, že jsem umřel a přišel si pro mě anděl, kotě. Ty můj blázinku. Už jsem ti určitě moc chyběl. Jo. Přišla jsem ti něco říct. A co? Chci mluvit o Federikovi. O něm se bavit nechci. Prosím, poslouchej mě. Milagros, co se týče Federika di Carla, ten je pro mě mrtvý. Bankrot? Jak to vlastně myslíš? Nikomu to neříkej, Pilar, protože tahle rodina je zrujnovaná. Chceš říct, že jejich firma krachuje? Ano, nezachrání už ani tenhle dům. Povídej. V tom případě je tohle moje velká šance. Jaká? Pokud už ty nemáš zájem o Iva, tak pomoz mně. Ty jsi to snad nepochopila. Tahle rodina už nemá peníze, nemá nic. Ale moje ano, moje rodina má peníze. Co to s tím má společného? Co pak to vážně nechápeš? Můžu tuhle rodinu zachránit. Ovšem, pokud to bude rodina mého manžela. Takže ty si fakt chceš Iva vzít, ať to stojí, co stojí. Ty jsi mi nevěřila. Můžeš ho aspoň vyslechnout. Já se s Federikem bavit ale nechci. Ale mě snad vyslechnout můžeš. Kotě. Když jsem s ním mluvila, tak mi řekl, že toho, co udělal, nesmírně lituje. Nepovídej, chceš říct, že se přitom rozbrečel? Jo. Promiň, ale tomu nevěřím. On se mi omluvil za všechno, co kdy udělal. Přece ho znáš a víš, že nikdy o odpuštění neprosí. Celý se dočista klepal. A řekl mi ještě jednu věc. Jakou? Firma je na tom špatně. To je novina. Ale je to vážný. Firma je prý na dně. Jak to na dně? Rodina přijde o všechen majetek. I o dům. Co? Co děláš? Koukám na rezidenci. Proč? Říkám si, kdy v takovýhle budeš bydlet ty. Já? To víš, že ty. Ochu, až jednou budeš ten inženýr, doktor nebo právník, tak budeš taky bydlet v takové rezidenci. To myslíš vážně, Ramonku? Prosím tě, Čamuku. Ne. Víš, kolik tihle bohatí lidé v naší zemi vydělávají? Kolik? Mně stačí, když budu mít děti, kterými budou říkat táto. Skromnost je hezká vlastnost, ochu. Ale chtěl jsem s tebou mluvit o něčem jiném. O té soutěži, že jo? Přesně tak. Dneska je totiž finále. A máme problém. Jaký? Lina a Pilar jsou finalistky. Tak to bude pěkně divoké. Když vyhraje Lina, není problém, ale jestli Pilar, tak je. A co se stane? Co pak to nevíš, kde máme vzít asi peníze na tu hlavní cenu? Pravda. Já žádný diplom nemám. Jo. Tak a je to, madam. Volal jste návrhářce? Ano, přesně tak, jak jste mě žádala. Tak jako ano, jste. Správně. Je to velice naléhavé, protože jde o mily, u ní, jak známo, člověk nikdy neví. Vdává se už 17. prosince, víš to? Já vím, madam, já vím. Vždyť je to moje nefes. A proto jsou její svatební šaty to nejhlavnější. Návrhářka přijde dnes, takže na to bude dost času. To doufám. Pokud je to všechno, tak mě omluvte. Počkej, Bernardo, počkej. Ještě něco, madam? Víš, Bernardo, já... Ano? Přemýšlela jsem o... Ano? O čem, madam? Když mi to nepovíte, tak... Ale ano, to víš, že ti to řeknu. Ano.
Přemýšlela jsem o něčem, co je naprosto zřejmé. Ano. Ale co jsem si nikdy předtím neuvědomila. Ale vůbec nic nechápu. Řekněte prosím, co máte na mysli, než jsem jasnovidec. Ty jsi strýček Mily. Ano, samozřejmě to jsem. A já její babička. Ano, správně, madam. Ergo? Pardon? Ergo. Jsme příbuzní. Mám pocit, že to není vhodné konstatování, madam. Ty nejsi rád, že jsme příbuzní. Považuji to za nešťastné. Jsem váš majordomus, madam. Omluvte mě. Buď to trpí nějakým pocitem méněcenosti, nebo je to blázen. Co je s tebou, Federico? To budeš celý den v posteli? Ano. Jsi nemocný? Ne, to ne. Deprimovaný. Deprimovaný? Ne. A co tě deprimuje? Samé nedůležité a podřadné věci. To bude věkem, drahý. Není nic, co by mohlo člověka deprimovat víc, než je stáří. Luizo. Co? Zkus si představit, že je to jen představa. No jistě, když si něco představím, je to představa. Představ si, že bychom neměli peníze. Vůbec, vůbec nic. Vůbec nic? Představ si, že bychom museli bydlet v pronajatém bytě, bez přepichu. Bez ničeho, na co jsme už zvyklí. Byla bys pak i nadále se mnou? Prosím tě, Federico, jak ti něco takového mohlo napadnout? Vždyť to, co říkáš, je hloupost. Ano. Je to hloupost. Já už raději půjdu. Nesnáším pohled na zdeprimované lidi. O, drahoušku můj zlatý. Nepůjdeš si se mnou dát drink? Nebo mě tady tou svou depresí nakazí? Pojď sama, běž sama. Chci mluvit s Federikem. O čem s ním chceš mluvit? To je soukromé. Pan Pepe má pravdu. Vždyť je to finále soutěže, můžeme zdvojnásobit vstupný. Pánové, dneska přijde tolik lidí, že vybereme milion. Nebo nás pošlou do háje. Nebuď takový pesimista, prosím. Lidi budou naštvaný, pane Pepe. Ale ne, určitě, jo. Počkej chvíli. Budeme sledovat lidi ve frontě a když se to někomu nebude líbit, tak ho vezmeme stranou, zaplatí nám normální vstupný a hotovo. Pepe má pravdu, v téhle zemi jsou lidi zvyklí zaplatit tolik, kolik se po nich chce. Kluci, ach, a už mě necháte vyhrát, hrozně moc sebe dívka Milénio. Na porotu se takhle tlačit nesmí, milá slečno. Ale já chci vyhrát, já prostě chci vyhrát, chci být nejlepší holka Milénio, jo. Chceš, nech to, ano, prosím tě, tohle se přece nedělá. Tak kolik? Kolik čeho? Kolik ode mě chcete za to, že budete volit mě a stanu se tak dívkou, Milénia? Ben! Ale no tak chlapci, nebuďte na mě tak zlý. Přece nemůžeš podplácet porotu, Lino. Oni fakt mají pravdu. Přesně tak. Dívka, která vyhraje, musí velmi dobře reprezentovat ženu nového tisíciletí. No jasně, proto to musím být já. Počkejte, Mily se chce přece taky zúčastnit, ne? Ne, to nejde. Nemůže být ve finále, když se nezúčastnila vyřazovacích kol a není mezi finalisty. Ale dá si mě to dělat? O čem tady mluvíte? Čeho bych se měla zúčastnit? Soutěže o dívku Milénia. No, a co má být? A ty se chceš zúčastnit taky, ne? Ale nechy na pokoji, a kdo ti řekl, že nechci? Kdo? Ano. Takže ty se chceš jasně, účastnit? To je ono, kámoško moje. Počkejte, přestaňte. Otoč se dokola, prosím. Co? Otoč se. Je to jasný, můžeš soutěžit. Jasný. Je to pravda. Přijdu úplně o všechno. A to říkáš až teď? Měl jsi mi to říct už dávno, Federico. Říkám to teď. Ale teď už mám málo času, Federico. Čas na co? Jak na co? Abych s tím něco udělal. Už není co s tím udělat. Jak není co? Ti lidé mě mají v hrsti. Neponechali nic náhodě. Dělají to dobře. A teď bude všechno tady jejich. Opravdu si nedáte šálek čaje, otče Manueli? Ne, opravdu ne, paní Luizo, děkuji vám. Dobrá. A kde jsou ubrousky? Promiňte, zapomněla jsem. Vy pořád na něco zapomínáte. Dojdu pro ně sama. Vidíte to, sestro Katalino? A co? Že tohle není pro vás, že se k vám nechovají dobře. Proč se nevrátíte do kláštera? To máte pravdu, otče, ale já jsem paní Luize moc vděčná.
Vděčná za co? Je to tak. Jen díky ní jsem přišla na to, že patřím do kláštera otce. A, tak to je dobře. Takže se se mnou teď vrátíte do kláštera? Ne, ještě ne. Ještě tady zůstanu kvůli Mili. Myslím, že bude ráda, když mě teď bude mít nablíz.